Zdar, já jsem Josef a vítám vás u nového videa z DevKitu a dneska se půjdeme podívat, nebo já vám odhalím můj nový mod, na kterém pracuju. Využiju samozřejmě podle miniatury a z názvu videa víte, že to nebude jak asi překvapení, ale co už se dá dělat. A můj nový mod se jmenuje Dragon Triangle, tady máte jeho profilovku, kterou mi vytvořil Macinger, takže mu tímhle děkuju. A ještě rovnou teda i minimapu, protože se jedná o moji vlastní mapu. Takže když mi teda dovolíte, já si tady vypnu mlhu, abych vůbec něco viděl. A vážně teď v DevKitu pracuji na svojí mapě. Jo? Je to mapa o velikosti 64 km čtverečních, což je vlastně to samé jako Island. Budou tu i ty samý bossové, kromě Overseera, možná i ten, ale to si nejsem tak jistý. A zatím teda jsem s mapou hotov okolo 33%, už bych řekl, teď bych řekl po tomhle updateu pod 33%, protože jsem objevil mnoho nových chyb, jako je třeba, tu vám rovnou ukážu, tady pod vodou je prostě klasická tráva, která by měla být nad vodou. Nemám tušení proč, no možná vím proč, ale prostě tohle budu muset opravit. Měl jsem potíže se světlem a hromadu dalších věcí, což už jsem teď opravil, jo, bude toho ještě spousta. A takže tohle je můj nový mod, na kterým pracuju. Původní datum vydání bylo někdy září, říjen a odhalení jsem ho chtěl odhalit během prázdnin nějakým krátkým teaserem. Nakonec, že jste si odhlasovali, že byste měli zájem o videa z DevKitu a o tom, jak vlastně ten mod tvořím, tak jsem se rozhodl, že teda udělám takovou sérii, no spíš streamy, kde právě tady Dragon Triangle budeme tvořit, tuhle mapu. A vydání teda té mapy, jak jsem říkal, že teď 100% bude někdy později, tak vidím to až na prosinec. Vidím to na konec tohoto roku, jo, ale uvidíme. Zatím mám hotové 4 artefakt jeskyně z 10, na základní 3 bossy jako opici, pavouka a draka. Teď potřebujete 10 artefaktů, já už mám 4. A tady je listí na schodech, to ti nebylo. No, prostě to bude spousta oprav, ale to já udělám za kamerou. Na streamech se asi podíváme právě na oceán, což je druhá část, kterou já právě teď tvořím, protože tenhle ostrov, který vidíme před námi, je kompletně hotov. Má spawny, má artefakty, má dropy. To všechno tady vlastně, já to mám vyplý, ale takhle to vypadá i s dropem a i se spawnem, je to docela chaotické, já vím. Jo, tady jsme narazili na border. Takže já tohle zase vypnu, ať něco vidíme. Jinak teda na streamech teď já pracuji právě na oceánu, což vám můžu ukázat. Tady mám jednu hotovou lokaci, i když nevypadá, že je hotová, ale je hotová. Až na to, že to nejsou spawny dnu, ale takhle. Ale to všechno se dělá až nakonec. Jinak tady to všechno bude mít klasickou barvu jako skal, úplně tu klasickou, takovou, bych řekl prostě světlou, když tady jdeme na povrch, tak prostě tady tohle. Původně jsem chtěl mít, aby to bylo černé, aby to ladilo k lávě, aby to bylo prostě takový jiný od té lávy, jenom z nějakého důvodu to prostě v artu, v klasickém artu se to neukazovalo, když jsem to testoval, tak jsem dal prostě klasickou a už to fungovalo. Jo, takže to jenom byste se nedívali. Pak teda, přijde mi, že se to trochu seká, ale to nevím. Tady je vstup do jeskyně, kterou vám ukazovat nebudu. Jedinou věc, kterou asi na streamech nebudeme tvořit, tak jsou jeskyně, abyste měli nějaký zájem, furt si tu mapu zahrát a najít celou vidět, takže normálně s vámi budu dělat lokace, ale jeskyně prostě jenom možná načrtnem, je to načrtnout myšleno, to mám tady. Tady jinak budou redwoody, tak tady máme to načrtnutou jeskyni, že ji mám jako vymodelovanou, že tady prostě bude jeskyně. A tady jde vidět tu světlo z vrchu, což budu muset opravit. A takhle vlastně tahle jeskyně bude velká a jak bude vypadat, to ještě nevím. Takže takhle maximálně, že bychom jeskyně dělali, ale do detailů to už zase ne. Takže můžete se teď těšit na streamy, kde vlastně asi budeme tvořit oceán, protože mám, když já si tady s dovolením dovolím vypnout
oceán, abychom viděli pod, nebo dolů. Teď mám vlastně hotový tady tuhle část, tady tuhle propast dolů, kde jsou takový svítící krystaly a samozřejmě tějvka, tam je s artefaktem. Pak tady mám potopené lodě, který jsem modeloval. Na mapě je spousta mých vlastních modelů, jo. To jsou třeba tahle barána, tady tyhle lampy, tohle, socha lva, tak to mám já nazvaný, jak tomu chceme, jak se to má původně jmenovat, je to prostě taková, tady nevím, jestli to je z Japonska nebo z Číny, ale najdete to všude na obrázky, prostě je to ta tématika. Jinak tuhle lokaci navrhl Mazinger, on tady chtěl mít pagodu, což je taková ta klasická japonská budova, myslím, že je Japonsko, ale prostě nemám čas vymodelovat pagodu, jo, pagoda by mi zabrala celý měsíc a za měsíc můžu udělat velký kus oceánu. Jo, takže na streamech budeme teď pracovat asi na oceánu, přesně bych to viděl na této části, protože se dá říct, že tahle je hotová, tady jenom půjde vlastně klasické prostě, a teď jsem to zapomněl, prostě tam půjde, jak se tomu říká, chaluji, vodní tráva, prostě tady to, co vidíte tady, jenom v menším, jo, tohle je na schvál zvětšené tak, aby to bylo takový větší, tohle vlastně jsem si vzal inspiraci z Subnautiky, hodně si beru inspiraci ze Subnautiky do toho oceánu, protože popravdě oceán je strašně nudný a vůbec nevím, co na to využít. Pak budu tam muset opravit tohle, protože nechápu, proč tady jsou kitky, to mi v původní verzi DevKitu nedělalo. A tady pak mám celý další volný prostor, který nějak budeme muset zaplnit. Pokud máte jakékoliv dotazy ohledně mapy, tak napište do komentářů. Já budu rád za like a odběr. A pokud přijdete na streamy z DevKitu, což bude taky docela zajímavý, protože nemám tušení, jak se na počítači streamuje, ani vlastně edituje nebo nahrává, takže tohle je jeden z mých asi můj třetí pokus udělat video na počítači. Mé předchozí pokusy byly taky z DevKitu, takže o to bude zajímavější. Ty streamy, jinak tady, kdybyste si říkali, co tady je, tak tady je bažina, jenom se to prostě nechce načíst, jo. Prostě někdy to nefunguje tak, jak by mělo, ale to už asi se k tomu nedá nic jako více říct. Já doufám, že se vám tohle krátké informační video líbilo, doufám, že se vám i tenhle mod bude líbit, dálo mi to hodně práce teď, už jenom se dostat do těch 30%, a mi to trvalo 3 měsíce, když teda kdybych počítal i teď 2-3 týdny, což jsem na to nesáhl, kvůli právě aktualizaci na už nemluvím, kvůli aktualizaci na Unreal Engine 5.5, takže kvůli tomu jsem teď dost dlouho nepracoval, takže se teď zase k tomu vrátím. Přesně teď bude jako první cíl opravit právě tyhle bugy, co nadělal DevKit, třeba právě tuhle trávu pod tou vodou, což jako já si myslím, že tohle budu mít do pár minut hotové, ale že to bude úplně všude, tak to chvilku zabere. Je to tady? Tady je sníh. Tady je normálně sníh. Dojedno. No, prostě to je velká zábava, to bude. Jo? Ten sníh třeba vůbec nechápu, co tu dělá, ale to je asi tak všechno. Takže na prvním streamu z DevKitu nevím, kdy bude, ale bude asi po tom, co opravím tyhle chyby, protože to nebudu chtít dělat na streamu, protože to může být jen několik hodin. Na streamech se hlavně budu chtít věnovat, jako stavět ty lokace, jako právě třeba tady tohle, nebo dávat prostě, zalesňovat mapu a takhle. Jo, prostě dělat tyhle věci. A ne právě oprava chyb, bugů a takhle. Takže já doufám, že se vám video líbilo, budu rád za odběr a like a že se uvidíme u příštího videa, nebo streamu. Zdar!